vyhrazil Lubomír Halenka. Tam byl vyhrázek odpoznání, který strávil ručkou. Tak, jak to? A Petr Novák je v dvojce. Trošku trápí ve dvojce, škoda, to jsou samozřejmě cenné setinky sekundy, které budou možná chybět, ale ekipa kolem Zdeňka Jiráska se přesouvá ke čtyřce, aby viděli další vystoupení tohoto rychlíka. Jaroslav Jurák na 6 na vodě, na celce 62-74, to znamená celce je to lepší, než je. Ani jste, Ráďo! Ráďo! Vyně Dirásek zvedá prach na hradu na půlce. ...66, takže takový, jak já říkám, zanštěvací, aby to trošku přidat, samozřejmě o toho trošku stáhnout, aby to vyšlení přijímalo, uvidíme. Petr Novák, zatím se zatím bez zaváhání, ale to doufám. No a Michaela Hryníková už pátulý záznam ve své kartě 47.86, takže solidní, velmi dobrý čas na dvojce, ne nejlepší, ale velmi dobrý, solidná, která pojíždí, byli Jirásek, je tak si prvná pod fousy a užívá si to. Za chviličku bude ve vodě, tak trošku ochladí a potom už pouze poslední altán, ten sedm. Petr Novák a jeho špička. Jeď! Další želízka v ohni už jsou na trati Jaroslav Kohout, jednička excelentní. A to vydrželo i po zbytek dnešního maratonu. Půjde ještě Jan Neslačil, Václav Soufalík a Josef Dábek. Tři rychlíci ve startovním poli. Kategorii dvojsteží. Petr Novák aktuálně v pětce. Trojice je Michaela Kilíková. A diváci ženou Michaelu vpřed, aby to nejlépe zvládla nástroj jednotlivých překážek. To byla tady trojka, ale Zdeně Girásek poměrně svižném rytmu. Ale pojďme do vody, pojďme do šestky, tam je Petr Novák. Ta druhá polovina každopádně pro něj lepší, rychlejší, hbitější.
Jak bych jistě, že to jde, že no, tak můžete zkusit. A ty časy jste to předu vylepšili. Ale pojďme do jedničky, tam aktuálně Jan Nesvačil, který reprezentuje jezdecký klub Moravský Krumlov. Michála Chlíková za čtyřkou směřuje na překážku s číslem 5. Jan Nesvačil, také ta, řekněme, opatrnější varianta průjezdu AB. Michála Chlíková na čtyřce zapsala 55,6 setin sekundy. No a Zdeněk Jirásek dokončil sedmičku v čase 43,41. Nejrychlejší sedmička, kterou jsme viděli v této kategorii, takže to Zdeňka každopádně příjemné, hodně teplé, sobotní odpoledne, tady se vidí. Jak to zajíme pohledí, musíme pořád samozřejmě a vše rozhodne až zítřejší parkour. A Jan Nesvačil brzdí, má hodně starostí, nicméně ta jednička byla hodně zbytá, hodně rychlá, počkáme se na výsledek. Jo, jednička 43. Další dvojka figuruje na velové pozici. Tak je šance to udržet a on to potvrdí i zítra parkour a samozřejmě potom stát a těch pozitivních těch výtěžů. Tady tak. Medaily. Medaily. Mistrovství České republiky. Jaroslav Pohoun. Aktuálně tiskové čtyřce. I on zapisujeme za tady ty časy. Oh!